Jdeme. Tak. Ježišmarja, ten může. Co si neseš, tygry? Prosím tě, jak je to ve chvíli, kdy zjišťujete pohlaví? Pustí ona vás třeba za těma mláďatama hned? Ano, no, tak my to necháme ty 4 dny, když je všechno v pořádku, ona kojí a stará se o ně, takže jsou ošetřený, tak po těch 4 dnech ji přepustíme a zjistíme. Fuck. Tak, Davidku. Jde, David, dělej, David, tak, David, jedem, výborně, výborně, výborně,